Dneska splníme sen jednomu z největších českých youtuberů, Pedro's Game. Tady toto je Pedro, jeden z největších českých youtuberů a právě se s jeho synem snaží chytit svého prvního sumce. Podaří se nám jejich sen uskutečnit, nebo výprava skončí propadákem? A pokud sumce chytneme, bude dostatečně velký, nebo si utrhneme ostudu? A jak se to celé stalo? Pedra sleduju už nějakou dobu a všiml jsem si, že hodně často s jeho synem chytá ryby. A tak mi to nedalo a napsal jsem mu na Instagramu. Uteklo pár dní, já jsem mezi tím pochytal pár ryb, když mi z ničeho nic přišla odpověď. A já jsem samozřejmě řekl, že to dokážu zařídit. Není to ale jen tak. Sumci neskáčou z vody na povrch. Já přece nejsem Jakub Wagner a ani nemám kouzelnou lampu a tak budu potřebovat pomoc. A toto je Teo, ne ten obří sumec. Tea znáte už z předešlých epizod a jestli jsem si jistý, že mi někdo pomůže, je to zrovna on.